Zdravíčko, soudrzy a soudružky. Vítejte u Transport Tycoon. Ano, tahle hra na kanále, zase, si říkáte? Jo, protože poslední video z OpenTTD bylo cca před rokem a půl. A navíc to byl stream. Takže já jsem se rozhodl, že si uděláme novou sérii z této výborné české hry. A to přímo modovanou. Momentálně je tady něco přes 100 modů, což je na tuto hru dost velký číslo. A hrajeme ještě k tomu v poušti za totalismu, rok 1960, 8. ledna. Svět právě byl vytvořen, jak jste viděli, jak tam byla ta náhle čítací obrazovka na začátku. A my vybíráme místo, kde bychom mohli začít. Co je největší město zde? Velten. Tohle je dobrý. Tady je jedno město, druhé město, třetí město, čtvrtý město, pátý město, šestý město. Tady fabrika, zlatý důl, farma, pila. Jo, tohle je dobrý. Takže dámy a pánové, já vás vítám u nové série a jdeme na to. Tak, jsem si tady všichni jsem slovo v pozadí. Takže, momentálně. Tady máme papírno. Tady taky, to je skvělý. Která potřebuje dřevo, to jsem viděl tady. Zažereme ještě u větší produkci. Tak. A cestující farmstead. Požaduje cestující, neboli the crew. Což znamená, že tam se lidi nemůžou prostě dostat. Takže my tam musíme obstarat ještě dopravu. To je novinka právě díky těm modům, že je to takhle těžší, že musíte ještě zas postarat o dopravu takhle. Což bude speciální autobus. Farma. Zapneme si tuhleto. Jídlo zlato. Tak. Což... Tak, wood products, dřevo. Žude dřevo, to je pila. To je farma. My potřebujeme... Farmstead. Potřebujeme les. To je farmy tohle všechno. Já potřebuji les. To je farma. To je zdroj vody. No, teďka baborať. Promyslel jsem, že ti se to nechci. Já chci seznam průmyslu. Les. Teďka, sorry, mi tady někde štěká pes, ne? Já myslím tady. Varton. Les Varton, jo, on je tady, schovaný. Jo, požádáme. Produkce 800%, ono to je hnedka tady u farmy teď už. Tak. Ono je to tady schovaný v tom, tak já to nevidím. Tak. Tak, výborně. A teďka si ukážem, jak udělat OP zastávku. Sice drahou, ale účinnou. Tak, tohle vyšlo nám. Skoro 200 táců. A budete to vozit až sem do pily. Co to je to pila? Je to pila. Dobře. Ono to chvilku trvá, než si zvyknete na ty nový modely. Já jsem zvyklý na starý právě. Takže, tím pádem tady bude nová... To pila, dělá to ten správný zvuk. Co je nejvíc efektivní udělat? Zastavku takhle. Hnedka u toho zdroje. Takže potřebujeme vůz na dřevo. Vůz na dřevo, vidkomp. Prvně pojedeš no, tady a tady. Takže Warlord les plně naložíš. Phantom les vyložíš. Pojedete dva.
to stejný, koupíme ještě Opel Blitz, by tady někdo měl být tady, ten je za 80 tisíc, ten je nehorázně levný. Dřevo, lumber truck, úplně stejná cesta, pojedeš sem a sem, ale to začátek bude takhle, jen tohle splně naložíš, Farfield vyložíš a pojedeš rovnou do lesa, kde naložíš. Vy budete tři, tak Opely už jedou, super, a už nakládají dřevo, parkanti. No ty krása, to bylo rychlý. Už máme letadla. Vrtulník. 1933. Já čekám, až se mi odebuknou třeba Boeingy a takovéhle věci. Bude krásný, protože tady mám mod na ty, na reálný letadla. Vlaky, jasně, těch máme taky miliardu. Myslím, že tady budou některý i česky. Časem. Tady. CD. Ne, CD. Jo, máme tady dvě český. Ale časem se tady třeba objeví pendolino a takovýhle věci. Nebo francouzský TGV. Upi, dorazili do tohle, do ty pily. Bez dřeva. Tak. Příjem 30 tisíc, to je perfektní. A teď jdeme udělat autobusu zastávky v tom městě. Který si teda musíme rozmyslet. Tady budou primární dvě. Tady. Můžu to napojit na to? Můžu. Cikánská taktika. Čím víc zastávek, tím víc zastávek. Tak. Nový autový autobus. Tady ten je pěkný. Taky kurva drahý, za milion autobus. Co je nejlevnější? Jsme u toho. TTDčku byl problém. Autobusy byly vždycky drahý, protože to používají všichni. Co si tím pádem? Půjdeme asi do Škodovky. Cestující. Citybus. Velfan. Pojďme teďka ty zastávky. Tady. Potom pojedeš sem. A nakonec pojedeš sem. Takže jedeš. Tady. Tady. A tady. Waffen. Plně naložíme. Winterfels vyložíme. Starfold vyložíme. Senel vyložíme. Došly prachy. Posíláme autobus. Což právě ty prachy vydělá. Jupi. Dřevo už nám přijede. To dnes zrychlo jenom plně. A za chvilku, až budeme 400 tisíc, začneme dělat první splátky. Hele, už je. Bam, 25 tisíc. Pane, jak jsme na tom s financem vůbec? To je docela důležitý hlídat. Jsme v minusu 3 mega. Ale za chvilku začne nový rok. To znamená, že budeme na čisto. Nová společnost založená. A dokra. A to je daleko, dobrý. To je hodně daleko. Nechci velké, chci autobusy. Jsem blbec, asi nejdu autobus a chci udělat tady lokaci, tak nakládej fréry, jako tady to potrvá, je to prdel světa. Papírna, potřebuje dřevo, jak načekané, wood products se vyrábí tady, 58 ton of wood products, ale jak říkám, počkáme si do 24. prosince, je Vánocem. Počkáme si do nového roku. 26. 28, 29, 30. Tak. A jsme. Tatrovka, to je tramvaj, nechci. Tak jsme v plusu, 50 tisíc, to je krásný. 54.
až bude 410, splatíme. Protože já se chci co nejradši zbavit toho dluhu. Trošku je zrychlý, ať makají. Ono to je dálka, ono se to nezná, ono to je fakt dálka. Co ten les? Produkce je výborně. Jsme minusu 3,5 milionu. Ne, spoučku máme, no dobrý. Jsme v plusu, krásně jsem v plusu. Byla to osoby, prvního plus. Jo. Vracíme, tak. Krása. Náklady jsou výborný, 12 000. Ale úroky z půjčky 50 litrů je dost. Příjmy 240 000, to je jako krásný za ten rok. Ten autobus byl dobrý na... Kolik tady čekali? 270. Kolik že stojíš, že by si tě pak naklonoval? 308 000, to je drahý. To radši koupím ještě jeden Opel na to, na druhou. Protože to se nám vyplatí víc, takže já to rovnou udělám. Teďka sledujete tu cenu, je, jak jsme v plusu 290 000, jak to klesne. Ne, to je, to není Opel, tak, tady je Opel. Tak. A rovnou ujeď. Tím pádem naše společnost je, má hodnotu milion, kdy klesá, co? Máme 7 těch vozidel. Jsme v plusu 200 tisíc za rok. Je září, to je krásný, 300 tisíc. Nebojte se, já to rozjedu, ale ono to prostě trvá. Ono je nejdůležitější zbavit se toho úroku. Pak šetřit jak blbec na letišti základní. Který? Máme malý? Nemáme. Mám už jen velký. To není dobrý. No, to je kráva. Můžeme se ho dovolit? Milion. 700 tisíc za letiště. Já ho teďka stavit nemůžu, protože vidím strašně získáte ještě to peníze za to. Ale spíš bych koupil ten nový autobus. Midworld Fell přijímá turisty. Super. Půl milionu za rok jsme vydělali, to je krásný. Takže zase splatíme dluh. Nechci. Na vlaky je taky času dost. Vlak je nehorázně drahá věc na výstavbu. Plus ještě, když se podíváte, kolik je tady verzí kolejí. Ale dobře, tak kolik by stálo dělat jednoduchý nástupiště. Při nejlepším někde tady. 50 táců, jau, moje peníze. Dalších 50 táců, co za to? Nová loď. Za 2 miliony 500. Jo, to je drahý, no. To než se tam dostaneme, to je jako je spoustu času. Jako můžu udělat maximální půjčku a udělat biznis a doufat, že ji splatím. Ale to se vyplatí, vyplací málo kdy. Já se to uložím. To je taky dobrý dělat čas od času. A víte co, já to zkusím. Já to zkusím, když tak jako mám safe. Půjčit. Tak máme 9,5 mega. Koupíme letiště teda. Mě zajímá, kolik to bude vydělat. Tak. Bam. A budeš lítat do nějakého velkého města vzdálený. To je malý. Nějaký větší.
To je mrňavý všechno. Tisícovku potřebuji. Tady má tisíc. What the fuck, bomba. Tohle. Tak. A tím pádem. Odsud. Kopíme nový letadlo. Ty BAčko. Poletíš sem. Vyložíš. Tady vyložíš. Nějaký kamufláže. Cestující. Nula. Tak leď. Tak jsme v minusu 2,5 milionu. Já se to tady tipnu. Tak. Už letí. Tak. No, minus 2,5 milionu. Kolik to letadlo stojí ročně? Milion? Ne. Různý náklady. 200 tisíc na rok. To není tak strašný. Tuhle věc už nemám rád. Třeba. Jo, tohle je vtipná. To je dobrá. Tady je BAčko. Tak, lejt, Rick, lejt. Tady je další lidi. Město, co má přes tisíc. Jestli jako bude mít dobrý ten počet jako lidí, co to má, tady nikdo nečeká. Proč by tady někdo čekal? Tak. Jako jestli si to letadlo na Darwin. Tak pojď. To říká, toho bude strašně, to jsou ty nový vlaky. Hele, už to má. Tak kolik? Tohle mě docela zajímá tady. Kolik? Pojď, frére. To znamená, že jsme plus milion. OK. Tím pádem můžu zkusit vrátit. Tak. Tím pádem to letadlo si na sebe vydělá. Hele, víte co? Já to nechám. Byla to investice. Dobře. Která nám bude vydělat teda masakr peněz. Protože letošní zisk 1,5 milionu za jeden let. To je perfektní. Ale zase pomalu si vyděláme autobusem a takhle. No, letadlo. Krása. On se za chvilku vydělá na další. 4 100 000. Momentálně jsme na tom dluhu, kde jsme začínali základní hru. Koupili jsme za to dvě letiště a letadlo za 2,5 milionu. To je jako dobrý change. Že jsem udělal půjčku jako kráva. A docela mi to vyšlo. Co jako docela brutálně mi to vyšlo. Tak, to je šílený. To letadlo mi vydělávalo za od února do července. Do června teda. Vydělalo 4 miliony. To je v prdeli. Tady vidíte ty autobusy a nakladňáky. Jo. Teďka další boom, nabere lidi. Takže splatíme dluh ještě v téhle epizodě první. To je skvělý. To byl dobrý nápad. A díky tomu se můžeme potom v dalších epizodách víc rozrůst. Nové letadlo k dispozici. Za 1,5 milionu jenom, jo. A jo.
Ten Darwin je taky levný. Že bychom si ho domů koupili? Ne, ještě ne. Máme posledních 410 tisíc dluh. To splatí a autobusy. Nebyli to, tím jsme začínali, tak to splatí náš dluh. A půjčka bude nulová. Půjčka 140 tisíc ročně jako není tak strašný. Ne, ono to stejně, to letadlo. No, jsem skoro 6 milionů plusů za tenhle rok. Darwin kilo. Tím pádem hodnota společnosti je na 7 milionech. Výborně. Tak pojď. Já už to můžu splatit, ale já si počkám. Dluh nula. Jo, super. Tím pádem. Dva letadlo. Tebe. Hodíš sem. Sorry za střechy, já jsem si kliklo vedle, mě to zruší nahrávání. Takhle. Plně naložíš. Vyložíš. Tak, a máme druhý. Kdy mimochodem je, jak je na to můj kolega? Dvě lodi, 10 silničních vozidel. Pán dělá nákladňáky. A je fakt daleko. To jsme v pohodě. Jakou on má hodnotu společnosti? 10 milionů! Kamaráde, ale seš pěkně v mínusu. On má maximální půjčku. Dobře. Postavím barák, tak jdi. Za chvilku budou letadla už vydělávat. Jo. Sledujte teďka ty peníze. Tak, máme 500 tisíc, jo? 2,5 milionů. 3 miliony. Tvole. Tím pádem můžeme udělat ten vlak, jak jsem o něm mluvil. Protože teďka nám to je fakt jedno. Tím pádem můžeme udělat takzvanou maxi taktiku, kterou, jak já rád říkám. A to, že se můžeme pořádně zaměřit sem. Na ten náš produkt. Plno vozidla. Za mě stále je lepší ten Opel, co jsme koupili. Je potřeba 84 tisíc, co? To mi chceš říct, že ta železnice stála... Ta železnice, co jsem tohle postal, stála 4,5 milionů! OK. Prosím, ať přistane nějaký letadlo, děkuju. Co je najednou sedím chudě? Tak vidíte, že ten vlak je drahý, měli jsme 6 milionů. Vole. Už přistane. Chci koupit ty nákladňáky. No tak kde je to letadlo? No pravda, konečně. To bylo to menší. Tady je továrna a my to potřebujeme vozit do... Cože to děláme? Wood Products. Wood Products se popovou z papírně. Ta je tady. Dokonce dvě. Zas nový věci přišly.
Boha. Nového vozidla? Nějaký tak by to chtělo tady. Já to je ten, co používá můj kolega. Na dřevo? Timber truck. Budeš jezdit sem. A tady budeš nabírat. Plně naložíš v lese. Ne, hovno. Jo. Tady to vyložíš. To bylo drahý, on stojí 1 200 000. Výborně. Já upravím tohle letadlo. Prohodíme to. On bude i nakládat, i vykládat. Tak. Hele, tady je všedou. Počkej, já jsem udělal blbě. Stát. Garáž. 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 A garáž. Ne, nebo to co? Video to tak. Tím pádem ty jeď. Šunte. Tebe prodat, tebe nechat, předělat na Wood Products. Tak. Klon. Jo, Wood Products, dobrý. Jsem tam totiž nastavil špatnou tu. Tak jdem. Špatný náklad. Kam jedete vy, kdyby to zase jdu zpátky. To od toho dřeva. Tady by to se snad udělat mega dálnici. Kde se bude jezdit prostě směrem jenom kam. A tudy prostě cestou jen tudy. Sluneční vozidlo vás ztratilo. No, teďka už pojedete správně, tak. Nikdo se nestratil. Všichni jenom správně. Tak. Jo. No, výborně. Tak. Produkce papíru za měsíc 20. Tím pádem ty traky. Zase můžeme dělat rychlení tudy. Tak, už jedou. Aha, super. Jo, jedou tam tu. Hele, tano. Mám 6 milionů, to jsem si ani nevšiml. Tak to bylo nádherný. 75 to tak. Tím pádem, tady uděláme nový auto, který bude na papír. A to bude tenhle track. Voda zboží Wood Products papír. Předěláme na papír. A budem tě vozit. Do papírny, ta je tady.
Já vím, že mám málo rozkazů, když jsem ho teďka udělal. Tohle mě tak štve v té hře. Ten je s čimost. Pojedeš od Stafford Les sem, Rich vyložíš, plně naložíš. Pojedete 4. Tak dělej, nakládejte, kuci. Proč to má? Si čeká na traky. Jo, už jedu. Tím pádem budu mít kde zaparkovat. Teď už jo. Co milionů za rok, to je krásný. Hele, už máme první naložený. Tak, výborně. Papír už se veze do tiskárny. Tím pádem to už je mimochodem finální produkt. Hotovost for Leopard. Tak, a podíváme se, kolik vydělají a pro dnešek bych to zapíchl. Si můžeme ještě otvořit zastávku pro ten náš obrovský autobus, který nebude jezdit sám, když jsme u toho. Tak dělejte. Jsou pomalý šneci. Čtrnáct mega, krása. 30 000, 30 000, 30 000, 31 000. A zboží to vyrábí, jupi. Tím pádem, v další epizodě, propojíme tohle město, prostě tady ten bok. Ne, jednoduše, propojíme tyhle města. Tady se udělá nová dálnice, která pojede takhle, takhle, až sem. A tady se všechno propojí a bude se tam rozvážet to zboží, co dělá ta jedna papír. Když jsme do toho investovali do propojitstvo. Petro, slyšíš, papír na 21 milionů, to nejde zase tak moc. Ne, to je tiskárna, tady, 21 taky. Workshop. Water to vehicle. Salud. Kresické centrum. 25 milionů. Továrna nabitek. 19 milionů. Banka. Car dealer. Cargo store. To bychom si mohli postavit tady někde. Jo, to je místo domů. No, to jsme pak. OK, kašlám na to. Dobrá, tak já děkuju, že jste sledovali. My se uvidíme u další produkce. Čau.